Největším bonbonkem ale byl světový rekord Scotta Kevina Carmichaela, který na předním kole ujel více než 118 metrů, a to z počáteční rychlosti 150 km v hodině. Světový rekord v jízdě po předním kole, 118 metrů, 40 čísel. Česká republika, České Budějovice, znova dneska Kevin Carmichael. Would you like to see around here in Czech Republic? Na otázku, jak se mu u nás líbí, Kevin řekl, že velice, je překvapen spoustou diváků a soutěžení hodnotí na jedničku. And what do you think about the venue, about the track? I think first class, very good. Kevin Carmichael je v současné době jeden z nejlepších kaskadérů světa. Je to profesionál, kterého podporuje přímo firma Suzuki. Je mu 32 let a jezdí na modele GSX-R 600 SRAT a GSF 1200 Bandit. Samozřejmě Suzuki. Jeho specialitou je jízda po zadním kole s vypnutým motorem. A jaký je dojem českého kaskadéra? No, je to bomba, no. Je to úplně někde jinde než my, ale je to teda především v tom, že oni mají úplně jiný finanční zázemí a tři motorky, že jo, který dostali a ne si na ně vydělali, ale tím nechci pomlouvat, že to je jenom v tom, jo, rozhodně jsou hodně dobrý. Prostě. A blížíme se do finále. Závěrečná exhibice Rickyho, Jimmyho a Kevina nepotřebuje komentář. Tak si je v klidu vychutnejte. Walk away, I know I should, but the facts, they remain. You're begging and you're good, and I'm just like a devil. You're just like a witch.
fucking what? Well, I've been to Hastings and I've been to Brighton. I've been to Eastbourne too. So what? So what? Závěrečná super exibice zakončila Street Fighter Day 99.